Zdarec, venku prší a tak bych vám rád ukázal závlahu, kterou jsme teď realizovali v Kotvrdovicích. Jedná se o prostranství nově vzniklé dětské skupiny. Pojďme se na to podívat. Tak tady to je stav z února 26. Samozřejmě se dělo spoustu jiných změn, nejenom závlaha, kterou jsme realizovali my. A tady vidíte fotky z konce května téhož roku. Na místě, kde je dnes postavená dětská skupina, původně stál statek, při zemních pracech se vykopalo velké množství kamenů, štěrku a samozřejmě sutě a my jsme vlastně přišli k pozemku ve chvíli, kdy byl terén srovnaný a měli jsme od stavební firmy nachystané některé přípravy na závlahu. Následně jsme drážkovali, náš drážkovač se s tím poměrně natrápil kvůli velkým kamenům, takže jsme toho spoustu s kolegy kopali ručně. Do začištěných výkopů jsme instalovali šachtičky pro připojení na vodu, na zalévání hadicí, pak jsme instalovali potrubí a jednotlivé sekce, k nim připojovali postřikovače. Samozřejmě to nejzajímavější tady nemám, a to i z toho důvodu, že hrozil déšť a nějak mě v tu chvíli ani nenapadlo natáčet, priorita byla to stihnout zasypat. Tak s kolegy Mílou a Peťou jsme udělali velký kus práce, hodně nám to komplikovalo, to velké množství kamenů, které jsme pak museli částečně separovat. Zkoušíme nový vibrační pěch Lumak, co jsme koupili teďka na drážky. Tohle už jste možná viděli, samozřejmě na zhutnělé zemině nefunguje ani velký vibrační pěch. Je to sice takový vrabčák, ale pro naše účely to zcela vyhovuje. Máme to štěstí, že náš drážkovač je poměrně široký a patka úplně přesně odpovídá šířce výkopu. Takže je to vlastně jedna z našich KPIček, drážky jsou perfektně utužené a zemina si ani po čase nesedá. V technické místnosti instalujeme za čerpadlo tlakovou nádobu, uzávěr, filtr, zazimovací ventil, kohouty, elektromagnetický ventil a nakonec i jednotku, díky které už je závlaha plně funkční a můžeme ji odzkoušet. A nakonec, když všechno funguje, zahrneme obnažená místa, která jsme pro jistotu dříve nezahrnovali a nehutnili. Tohle je senzor srážek a předchystání pro budoucí možné rozšíření závlahy. Borci ze stavební firmy udělali trávník, navozili velké množství kompostu, dorovnali postřikovače tak, aby byly přesně v nule. My jsme poté osadili trysky a nastavili postřikovače. Tady si možná říkáte, že to vypadá tak jako nelogicky a chaoticky, ale na ploše bude v blízké době umístěna řada výsadeb. Tak už se těším, až trávník zejde, dodělají se výsadby a prostor bude plně funkční a sloužit dětem z Kotvrdovic. Až se bude psát rok 2006, až se všichni přestěhujeme do obrovských měst, až dálnicí země kouli opředem, až budem pyšní na všechno, co dovedem, pak bude možná pozdě na to chtít se ptát, co děti.